Takže krásné ano ze svatého Tomáše. A já už jsem teďka připravený na poslední výlet. Pojeme asi hodinku až čtvrt, asi přes 50 km nebo 55, to asi ukazuje Google Maps. No a pojeme se na takovou ikonickou věc, co tady značí tento ostrov. Tak uvidíte pozdější, jo. Motorka je připravená. Ještě se podívám, kolik mám benzínu, ať zase tam někde nezdechnu, ale já myslím, že by to mělo vyjít. Když jsem tanková tenka plnou, ono to moc nežere. Tak jo, tak já vyjážím, takže se uvidíme na místě. Tak zatím. Přátelé, vítejte na ikonickém místě na svatém Tomáši. Tohle je vlastně ten skalní výběžek, nebo jak se tomu říká, já tady potom do popisku přesně název napíšu. Jo, tohle je vlastně typické pro svatý Tomáš. Mám i magnetku s tímto skalním výběžkem. Je tady spoustu motivů. Jinak chci vám říct, stala se mi už po třetí nepříjemná věc. Jedu takhle a v pořadě mě dva mě trouby, ukazuje mi. A potom jel pan motorkář a ukázal mi, že mám vyfouklé přední kolo. Tak co udělal pan řidič z té druhé motorky? No tak on mi říkal, že pár kilometrů odsud je vesnice a že tam má kamaráda, který mi to dohustí, jo. Takže za stovku mi to dofoukali ruční pumpou, tak se ptal, jestli to není defekt, on říkal, že ne, že to je podfoukle, nic nefučí, takže zatím je to dobré. No tak já doufám, že ještě teďka dalších těch přes 56 km, ještě musím uvidět zpátky do svatého Tomáše tady odsud, tak doufám, že to vydrží, takže ještě hodinu a čtvrt minimálně na motorce. Tak já myslím, že už to je, jak se říká, do třetí se všeho zlého. Ať to byly problémy na Princově jazdce z motorku, ať mi došel benzín, tak teď to kolo do. Tak já už radši nemluvím. Ale zase to by byla, asi nebyla žádná důvodná, kdyby byl nebo nějaké vzruše, ale jsou tady fakt strašně hodně lidé. Jo. Seběla se celá vesnička kolem mě, no, pokecali jsme a pojezd se do fuku a jelo se dál. Tak já jdu zpátky na svatý Tomáš na ubytování a dám si tam oběd a tak mi držíte palce, až v pořádku dojedu, tak zatím čau. No, takže jsem v pořádku dojel na motorce, celou dobu kolo drželo. Jo, takže dneska máme to 120 km na motorce, jo. Jinak ještě jsem chtěl říct, jak to bylo s tím pánem motorkařem, tak on mi říkal, ať si vemu jeho motorku, ať si na ní sednu, a že on pojde na moji, že on je o hodně lehčí, tak on si sedl až na zadní sedadlo, aby to kolo trošku nadlehčoval a v pohodě jsme fakt dojeli do té vesnice, jo. Ale fakt říkám, strašně hodně ochotní lidé dali na tom ostrově. Cokoliv není problém, jo. Kdyby se vám to stalo, jako já jsem byl fakt, jak se říká, v džungli, jo. To je, tam jsou akorát palmy, banánovníky, nějaké si, já nevím, co tam prostě bylo, jestli tam bylo ananasy nebo něco, tam bylo prostě jenom dělníci, jo, tam nikde nic. Mače tam sekali, jo, nějaký porost. Jako, a teď, kde jako hledíte pomoc, jo? A jako za stovku, byli šťastní, že dostali stovku za dofoukání kola, měl to za 5 minut na fouku a řekl, dobré, jeď. Jako já jsem rád, že mě na to upozornil ten pan řidič na té motorce, jako, že jsem si fakt nenasekal hubu, kdyby to kolo bylo úplně jako na důraz, jako, že bylo jenom podluštěné, ale dost bylo podluštěné. Kdyby se mi to třeba sundalo, nebo v otáce, nebo třeba mi podjelo přední kolo, abych se třeba nasekal držku, že? No, takže já už teďka čekám na oběd a dneska za odměnu si dám steak a bo fakt jsem rád, že jsem fakt dojel, jinak já nechápu, jak třeba může jít dojezdit na motorce, mě z toho bolí strašně zadek a rozkrok. Já už kolikrát jsem nevím, jak mám se jet, nohy mi bolely v té jedné poloze, já tak jsem se jel už aj na zadní silnice, aby si trošku ty nohy protáhl, jo, a odlečil tomu zadku, jo. No a tak, důležité, že jsme přežili, nic se nestalo a odpoledne si přijde pan majitel pro tu motorku a já si začnu pomaličku balit a ještě si domluvím tady s paní majitelkou odvoz na letiště zítra a zítra ráno jsme Lisabon do Podugalska. Tak ještě se uvidíme třeba ještě tak na večeři. Tak se zatím mějte hezky, já vám ještě potom třeba natočím ten oběd, jak to bude vypadat. Tak se mě zatím mějte.
No, tady vidíte na Google mapě, jsou ta svoje věží vlastně s ubytování. Jo, je to po takové hlavně jakoby magistrále. Pak se to stačí lehce k moři a napojí se na druhou magistrálu, nebo rychlostku, jak tomu říkajte, jak chcete, ale je to samé fakt. Tady to byl fakt dobrý asfalt, jako žádné díly, úplně v pohodě se jelo. No teď už vlastně vyjíždíme do džungle, kde jsou samé bananovníky, palmy, já nevím, co tam všechno roste, jo. Já jsem tam potkával občas nějaká malé vesničky nebo dělníky, co se kalimače tam a kolem cesty. Jo. Tady už vidíte ty vracečky. Jo. To fakt jako kolikrát, trojka, čtyřka max, pětka malovdy. Jo. Hlavně to byly klopenky, jo. Ježí tam nakladáky z lesa. Jo. Krávy tam přebíhají přes cestu v těch vesnicích, jo. Psi, děti, jo. Takže fakt člověk musí dávat pozor. Tak ono fakt těch 56 km zabere fakt těch hodinu a čtvrt na divizor, že jak člověk jede, já to moc neženu, že? No. Tady vlastně už se blížíme vlastně k tomu vyhlídkové místu, kde jsme se dívali na tu skalu, vlastně ten výrůst z té skaly. No a teď vám ukážu, jak vypadá celá trasa při zvětšené mapě. Celkem fajná projížka. So, hello, this is from Casa de Férias in São Tomé, in Príncipe. I hope to see you again, David. It was our pleasure to have you, and Vicky's, see you next time. Vidíte, když půjdete na Svatý Tomáš, tak se ubytujte tady Casa de Férias. Nilda je super, ona vám poradí s ubytováním, s dopravou, výlety, suvenýry, obchody, restaurace. Prostě všechno, co budete chtít, a se vám naučí, vypojí vám prádlo a tak dále. Tak určitě, já vám dám odkaz po tomto videu a určitě přijďte na Svatý Tomáš. Čau. Venham, São Tomé, Casa de Férias, venham. Takže krásný večer tady naposledy ze svatého Tomáše. Tak já doufám, že jste si to taky užili, ty výlety jako já. Když vy jenom formou videa, já si to užil na vlastní pěst. I na vlastní zkušenost, hlavně ty zažitky s těma motorkama, jak to bylo na plicové stově, že mi to střípalo, že tady mi došel benzín, jo. Dneska vlastně ten přední vlastně podruštěná pneumatika na té motorce. Šiždali jsou takový skvělí lidé, že vás upozorní, že nejsou hostení. A ještě vám nabídnou první pomoc, jo, takže což jako cením, jo. Jinak lidé jsou tu celkově milí, jo. Jak jsem teďka natáčel to video s tou Neodou, tak ta pro vás udělá cokoliv, jo. Takže i tu motorku mi zajišťovala ona, jo. Všechny různé, když se ptá na nějaké výlety, já jsem měl sice svůj itinerář, ale proč se tu se ptal, jak to vypadá, jo. Doporučuji vám levné restaurace, kvalitní restaurace, ukážu vám, kde je obchod, kde si koupíte SIM kartu od operátora. Na Google mapě mi ukázala, kde si koupit suvenýry, že aby člověk mohl koupit magnetky nebo jiné předměty. Jo, takže fakt i v obchodě a restauracích jsou, jak se říká, rukama, nohama, vždycky nějak domluvíme, že jo. Stačí vždycky říkat hola, to je ahoj, hola amigo, ahoj kamaráde, nebo hola senior, ahoj pane, že? A čau je normálně, jak u nás čau, a u nás si to píše s ČAU, a u ní se to píše THAU. Jo, ale říkají to taky čau. Čili máme hodně podobnou kafe, tak je u ní kafe. No. Takže pár slovíček máme stejný. A já myslím, že pokud chcete pivo, tak pivo je všude stejné. Když řeknete bíje, tak se všude domluvíte. Jo. Tak jo, zítra ráno 9.20 místního času, letím z portugalskou společností TAP do Lisabonu, čili 11 hodin 20 minut českého času, ale by měl trvat 6 hodin 45 minut. Pokud jsem se díval dobře na plán letadla, měl by letět zase Airbus A321 NIO, tak by měl sedět na nouzový východu, kde jsou pouze dvě sedačky, jinak je konfigurace 3-3, takže bych mohl mít krásný prostor pro nohy na takový dlouhý let. Tak jo, tak já vám přeju krásnou dobrou noc a uvidíme se zítra na odletu.
Dobrou noc.